Je to tady, vítejte u dalšího dílu Racing magazínu. Tentokrát se podíváme nejdřív do Jordánska, kde se jela slavná Baja Jordán. Čekají nás vysoké hory, spousta kamení, voda a nízké teploty. A taky velká radost. Potlesk zněl i ve francouzském Nogaru, kde Bagheera oficiálně odstartovala letošní sezónu. I tam se podíváme a je na co se těšit. Odborník žasne a laik se diví. Tak jdeme na to. Rychle a zběsile 22 začíná. Jsme akorát na Baja Jordán. Je to první závod po Dakaru. Máme tady nachystaný dva závodní kenemy. Jedním pojede Alia, druhým pojede Jasmína. Ano, je to tak. Obě 17-leté mladé pušky čekají celkem 3 etapy ve 2 dnech přes 300 km kamením, horami, vodou a pouští. Jejich příprava na Dakar 2023 startuje, ale nálada je dobrá, což dokládá i šéf inženýr týmu Robin Dolejš. Jeho rozhovor s oběma sestrami vejde do dějin. 1-2, jak se slyšíme. Takže, pánové a dámy, nacházíme se v Jordánsku. We are in Jordan. Izrael, Egypt, Jordánsko, Madagaskar. Takže připravujeme se na náš první závod a teď už nám jde hlavní opora týmu. Je tady! Pojďme na to. Jak se cítíš? Jasmíno, je to tvůj první závod letošní sezóna. Opravdu jdeme do tvrdýho, už připravujeme se na Dakar. Opravdu jdeme do toho. Tak, co nám tomu řekne? Good. Děkujeme. Možná, že jsi to nemusela brát tak jako globálně, stačilo nám pár slov, ale opravdu my to sestříháme. Vidíte, sestříháme to do Instastoryčka, to bude fajn. Eli, Young Gun, co si představuješ pod pojmem Young Gun? Ano, děkujeme, výborné, no, opravdu, holky, vy jste ukecaný peska. Jdem na ně, tak pojď. A další pomocník, veterán Dakaru a jeho 4-násobný vítěz Josef Macháček. I on do Jordánska dorazil. Zkušeností není nikdy dost. Budu se projet jako navigátor za Smínou a jsem rád, protože uvidím profil tratě. Jo, tady je podstatně víc kamení než na Dakaru a budou tady takový spíš takový cesty, bude se podobat spíš Jižní Americe. Jede v klidu a v závodě pojede divočejš, až bude mít pořádného navigátora. A Jasmína měla pořádného navigátora. Byl to Francouz, veleskušeňák Stéphane Duplé. Jméno, které zná v rally každý. Já se moc těším, je to mladá holka, která se ničeho nebojí. Bude to fajn. A tohle je navigátor Alie, další Francouz, Sébastien Delany, před 5 lety na Dakaru 4. Dobrá volba. Už jsme s Aliou jeli na rally Haila, tam to bylo super, sedli jsme si, je hodně rychlá a hodně odvážná, má šanci uspět a já jí k tomu snad pomůžu. Máme nějaký malý změny na autech, které bychom rádi v průběhu těch dvou závodních dnů, které tady budou, vyzkoušeli. A je to tady, den D, pár minut před startem první etapy. Nervozita by se dala krájet. Na hrdinu už si nikdo nehraje. Obě sestry jsou mírně zelené. Cítím se dobře, jen jsem trochu nervózní. I táta je nervózní, jinak jsem připravená. Jsem nervózní. Vidím hory, doufám, že to bude dobré. Už se těším, až odstartujou a budeme se pojat do cíle. Pěkný, dneska pěkný. Počátko, lehce pod mrakem, chladno, krásně se to bude chladit. Myslím si, že jsme dali dobrý gumy na dnešek, že to je trochu šutrový, takže já si myslím, že to bude dobrý.
Byl to fofr, ale asi nejvíc šokovala konkurenci Alia. Jela jako o život a chvíli byla dokonce nejrychlejší ze všech. Nakonec skončila ve své kategorii stříbrná a celkově pátá. A tohle nikdo nečekal. Ok, wait. Yeah, we can go out. Yeah. Prý se teď bude Alie nově přezdívat Přízrak pouště. Táta z ní měl po dojezdu radost. Ukápla i nějaká ta slza štěstí. Zvládli jsme to, jelo se mi super a i když jsme měli defekt, byli jsme hodně rychlí. Ale velký podíl patří mému navigátorovi. Byl skvělý, děkuju. Já můžu z pozice navigátora říct jen, že Alia jezdí prakticky bez chyb. Výborně zvládla hlavně tu kamenitou pasáž. Jsem nadšený. To Jasmína, ta už byla méně nadšená, ta si prožila téměř očistec. Kdyby se jí dávalo indiánské jméno, jmenovala by se ta, co se jí lepila smůla na paty. První etapa pro nás skončila hned po 9 kilometrech. Technika nás prostě dál nepustila a pak jsem kvůli tomu musela startovat až jako poslední. Bylo to strašně těžké. Ano, to bylo. V horách se totiž změnilo počasí a začalo dokonce pršet. 10 stupňů Celsia a všude voda a kamení. Kdyby se dávala medaile za hrdinství, Jasmín by byla největší kandidát. V Jordánsku si hrábla doslova na dno, ale vydržela a do cíle dojela. Sice jí málem umrzly ruce, ale nakonec skončila ve své kategorii třetí. Pro ní to ale bylo vítězství. Po prvním dnu to bylo hrozně těžké, ale všichni mi říkali, abych to hodila za hlavu. To jsem taky pak udělala a dopadlo to skvěle. Ale mám za sebou nejtěžší den ve své kariéře. Děkuji svému navigátorovi, bez něj bych tu nebyla. Alia skvěle vyhrála svoji kategorii. Jasmína měla takový tvrdší úkol, kdy prostě startovala ze zadu, chytla v podstatě v horách daleko horší počasí. Díky tomu jsme samozřejmě i my našli, co bychom mohli na autě vylepšit a věřím, že do příštích závodů se posuneme a díky téhle zkušenosti budeme mít lepší a rychlejší auta. Na holkách je vidět, že jezdí hodně na asfaltu a musí trénovat v terénu. To je pravda, ale první velký a důležitý krok směrem k Dakaru 2023 už obě dvě sestry udělali a my budeme sledovat ty další. Bagina! A tohle už je francouzské Nogaro o 2 týdny později. Tady se na základně týmu připravuje na svou sezónu okruhová sekce Bagíry a je to mazec. Startovat bude v 7 sériích na 2 kontinentech. Čeká nás určitě velmi zajímavá a náročná sezona, protože když jsme sečetli počet závodních víkendů, který nás letos čekají, tak jsme se dostali na číslo neskutečných 46 ve všech kategoriích, kterých se účastníme, ať už to jsou rallyové závody, baje s Kenemy nebo trackové závody, letos nově i NASCARy, kde připravujeme individuální tiskovou konferenci k zahájení sezóny. Tak i GT závody, včetně závodu Lamborghini Super Trofeo, TCR Eastern Europe. Je to opravdu hodně a bude to velmi náročné. O tom nepochybuje ani veleskušeňák Adam Lacko, který už se nemůže nové sezóny dočkat. Soustředit se bude hlavně na tahače, ale po letech si prý zkusí i super rychlá GTčka. Změna je prostě život. Měli jsme velké přípravy, těšili jsme se na to. Předtím jsme byli zkoušet něco na letišti, jestli to vůbec k něčemu bylo, to, co jsme
vyvinuli a chtěli vyzkoušet a už na letišti jsem hlásal do vysílačky Robinovi, že to vypadá, že to je na dobré cestě a těšili jsme se sem do Nogara. Hlavní target je asi otestovat a připravit nějaké novinky, co máme na traky a zároveň pokračovat Track Racing Academy France, kde už je po několikáté setkání předu Baguera Academy France, kde připravujeme mladý jezdce právě do francouzského šampionátu. Mládí má sice zelenou, ale u Baguery má bílou. Francouzská mládež dostala k dispozici Tatru, která závodila i v Číně. Práce bylo nad hlavu a byl to fofr. Piloti pilotovali a mechanici mechanikovali. Koncert montérkové filharmonie. Evropský šampionát letos bude mít hlavně novinku, že se vrací zpátky Slovakia Ring. A po dvou letech doufejme, znova pojedeme slavný německý Nürburgring, takže si myslím, že ten šampionát bude zase zpátky velmi atraktivní. Věříme, že covidová situace už se snad blíží ke svému konci a všechno se bude moct vrátit do normálu a že to nic nevidí a ten kalendář, který dneska aktuálně má vypsaných 8 závodních víkendů, se odjede tak, jak je stanovený. Ten vývoj je lepší. Co jsme změnili tu přední nápravu, tak se nám to zlepšilo. Opravdu jsme rychlejší a oproti loňským časům, když jsme si tady zkoušeli taky nějaké věci, jsme jezdili nějaké časy a najednou to je o vteřinu rychlejší, což během zimy najít vteřinu si myslím, že je perfektní a máme se na co těšit. Zatím to vypadá moc dobře. Auto se opravdu podařilo přes zimu hodně zrychlit a je to super. Já se na sezónu moc těším. Mladý Calvet pojede, stejně jako loni, vedle francouzského šampionátu, který loni vyhrál, znovu i ten evropský a chtěl o tom plameně hovořit dál, jenže nebylo mu přáno. Zasáhla neřízená střela. Lacko prostě vešel do závěru. Sorry, Teo, sorry. Takže už jsi spokojený? And now? Právě na tuhle dvojku bude Baguera v Evropě sázet nejvíc. Loni skončil Lacko třetí, ale letos chce víc a vypadá to, že by to mohlo klapnout. Mám předpovídat, čím budu na konci sezóny spokojený. Tak počkejte, já se vezmu kouli. Vypadá to dobře. Budu spokojený. Tak to jsme si oddychli. Není se čeho bát. Tak na značky a do boje. My vás budeme sledovat. Na shledanou příště.